Existují také atypické kruhové objezdy, například v ulici Ptácká v Mladé Boleslavi, kde je uprostřed kruhového objezdu značka Dej přednost v jízdě. Je zde proto, že se v blízkosti nachází železniční trať a tak je nutné předejít zastavení vozidla na trati před kruhovým objezdem. Pokud řidiči projíždí v tomto směru, ať už v levém, tak v pravém pruhu, dávají přednost v jízdě všem řidičům jedoucím po kruhovém objezdu. Pokud ale řidič chce pokračovat po kruhovém objezdu a odbočit až na dalším výjezdu, musí dát přednost v jízdě řidičům přijíždějícím přes železniční přejezd. Vzhledem k velikosti kruhového objezdu tak může již málo řidičů, kteří musí zastavit, kruhový objezd úplně ucpat. Je proto nezbytné sledovat provoz a předvídat, jestli je možné na kruhový objezd vjet a projet ho pokud možno plynule. Kruhový objezd je přeci jen křižovatka a pravidla stanovují, že na něj můžeme vjet jen v případě, že z něj můžeme vjet a ne ho ucpat zastavením na místě, kde bychom překáželi ostatním.